byla volební noc, tak mi Markéta říkala, Dominiku, měl bys si se mnou jet podpořit kandidáty druhého kola. A já říkám, Markéto, jo. A co se stalo? Konečně. No jo, byli jsme dneska do Brušce. Počkat, vlastně ještě než jsme byli na Vysočanský v Praze. Ano, tam Davida Smoléka do Senátu. Který kandiduje znova, je senátor současný už a myslím si, že tam dělá docela báječní věci, reprezentuje v obvodu a držíme mu palce. Ale jeli jsme do té Dobrušky. No, přesně tak. Jeli jsme do Dobrušky za Honzou Grulichem. To je ředitel základní školy. Teď nedávno, opravdu před pár dny, ještě navíc vyhrál ocenění ředitel roku, což je teda jako známka toho, že to je fakt kvalitní pedagog. Opříjemný chlap taky. Ano, a takový patří do Senátu. Lidský je skvělej. Takže na Rychnovsku, pokud budete volit, tak tam rozhodně přijďte Honzu Grulicha podpořit. Dobruška byla fajn. Dobruška byla hezká. Tam bylo strašně moc příjemných lidí na městě. No, na to, že prošlo, tak jich přišlo spousta. A pak jsme přijeli do Hradce za naším kandidátem. Dalším Honzou. Honza Holásek. To je právník, advokát. To je prostě zase erudice do Senátu jako dělaná. Do ústavně právního výboru. Těch je tam málo a tady jsi si jako dorozuměl. No, my jsme si rozuměli. A to teda přišlo jako mrtě mladých lidí. To fakt bylo úplně neuvěřitelné. To bylo neskutečný. Já bych vám ukázal nějakou fotku, ale myslím si, že Primula by se hodně ušklíbila. Ne, to si dělám legraci. Všichni měli roušky, ale přišlo jich fakt hodně. Myslím si, že přišlo tak dohromady třeba 200 lidí, což bylo fajn. To bylo skvělý. To bylo fajn. No, a tam má taky velkou šanci uspět. No, přesně tak, protože je podpořený i těma, kteří se nedostali do druhého kola z velké části a kandiduje tam proti jednomu našemu kolegovi poslanci za hnutí ANO, takže ať ten zůstane v poslanecké sněmovně, přesně, že jo, a Honza Holásek do Senátu. My to Aňáka máme rádi a budeme rádi, když tam bude s náma a nebude strkat nos do Senátu. No ale, co je důležité říct, ve čtvrtek jedeme do Znojma, Velká moravská jízda. Vlastně se možná zastavíme v Brdě, ne? Potom. Ano, tam máme. A to ještě musíme upřesnit. Ano, tam máme taky několik želízek v ohni v celém tomhle regionu. Vlastně to je stejná situace jako v Praze, protože v Praze byly 3 obvody do Senátu a ve 3 obvodech do Senátu naši kandidáti na prvním místě. Takže stejná situace v Jihomoravském kraji, tam máme 3 kandidáty, zase koaliční, spolupracujeme s ODS-kou, s KDU, s dalšíma stranama a zase vyhráli všichni 3. Takže teď už je jenom potřeba, abyste přišli k těm volbám, že jo? Protože druhý kolo rozhoduje. Pátek, sobota, 8 až 14 v sobotu, 14 až 22 v pátek. Uvidíme se tam. A ve Znojmě budeme vlastně kdy? Ve čtvrtek a odkolik na Masarykovo náměstí. Dáme, já se to nemáte úplně dáme přesně. Dáme vám vědět. Mějte se fajn.